Čus se za videa a dneska tady mám další videjko z Detroitu Become Human a dneska tady jsem za Connora a jdeme momentálně najít Amandu, která stojí tamhle před náma a samozřejmě lidi, jsem moc rád, že se vám ta série líbí, nicméně pokud se vám bude videjko líbit, už ho dejte like, když tady bude 300 likeů, bude to vážně super a jdem se do toho dát, nicméně tady jdeme mluvit s Amandou a jsem zvědavý, co si pro nás připravila. Connor, it's good to see you. Ani v podstatě nevím, kde je ta Amanda. Congratulations, Connor. Finding that deviant was far from easy. And the way you interrogated it was very clever. You've been remarkably efficient, Connor. Thank you, Amanda. Dobře, máme plusový body. Transfer to us for further study. It may teach us something about what happened. The interrogation seemed challenging. What did you think of the deviant? Co si o něm myslíme? Trauma? PTSD after being abused by its owner. As if its original program had been completely replaced by new instructions. This Lieutenant Anderson has been officially assigned to the deviancy case. What do you make of him? Těžko říct. He's obviously not what I was expecting. But I don't have enough information yet to form a definitive opinion. Unfortunately, we have no choice but to work with him. What do you think is the best approach? Okay, tak přátelský, hostný, nevím, adaptační, přátelský dáme. I will try to establish a friendly relationship. If I can get him to trust me, it will be helpful for the investigation. More and more androids show signs of deviancy. There are millions in circulation. If they become unstable, the consequences will be disastrous. You're the most advanced prototype Cyberlife has ever created. If anyone can figure out what's happening, it's you. You can count on me, Amanda. Hurry, Connor. There's little time. Nějaká naštvaná na mě momentálně. Škoda. Dobrý. OK. Jsme tady evidentně s Karou. Najít ne, nejsem zajistený s Connorem. Já jsem myslel, že to byla Alice tam. A tady takto nějaká ženská. OK. Jsem tady, aby viděl Lieutenant Anderson. Do you have authorization? Yes. OK, připojíme se. Lieutenant Anderson hasn't arrived yet, but you can wait at his desk. OK. Jdeme teda dovnitř, ale ještě předtím se podíváme tady v těch místnosti, jestli náhodou ne. Ne, nemůžu tady nic bohužel dělat. Velká škoda. Tak, jdeme dovnitř. Na policejní stanici jsme momentálně. A co můžeme dělat tady? Počkej, musíme najít teda tu poručíka Andersona. Na 100% nebude tenhle ten. Ale jedna, počkat. Jo, to chci Freed. OK. Tady tam ten cápek, který je u mě, počkat, tadyhle ten. Poručík Miller, tak to nejde taky on. Jdeme dál, jdeme dál, jdeme hledat. Podle mě on bude mít kancelář někdy úplně jinde, jo, ale uvidíme, jak to dopadne. No, i když možná tady by mohl být. Tam není nic. Proč tam není nic? Ale podle mě židle bude tady, takže tady bude a Anderson. No jo. No jo, no jo, takže budeme se tady na té židli, co jsme tady. Do you know what time Lieutenant Anderson usually arrives? Depends on where he was the night before. If we're lucky, we'll see him before noon. Takže budeme teda čekat na poručíka Andersona. Sedneme si krásně a uvidíme, co se bude dít dál. Jak tam sedí? Proskoumat kancelář. Dobrá, tak to proskoumáme. Uvidíme, co najdem. Pokud v případu jít za deviantem. Oh, my můžeme jít za deviantem, to si děláš ze mě srandu. Můžeme proskoumat jeho stůl, proskoumat policijní stanici. Tak počkat. Proskoumáme stůl.
nejdřív a potom půjdeme za Deviantem. Dobře. Knights of the Black Dead, heavy metal. To poslouchá on, jo. Můžeme si zavolat, to nechci, ale analyzovat můžeme tady ty věci. Co tady všechno máme? Analýza. Proti androidí slogany. On je evidentně proti androidu, mně přijde. Židovka Detroit. Detroitská policie rozbila síť díle rudého ledu. OK, jde všechno. Ha, co je tady to? Chlupy, psí chlupy Bernardín. Byl vyznamenaný. Počkáte, já chci ještě analyzovat víc, boha. OK, máme ještě tady vzadu právě takovou věc. Operační se vás rudý led. Zodpovědí za rozbití distribuční sítě rudého ledu. Aha, v roce 2028. Co tady to? Zápalky Jimmy Hobar. Co najdeme ještě tady? Kapesník nic, co je tady to? A koblihy! To je hustý, lidi, to je hustý. Studená káva stopy kofeinu. Ještě nějakou poslední věc tady musíme najít. Tady to. Japonský javor. OK. To vše. Našli jsme teda... Oh, tak škoda. Again, oh, Jesus. Hank! In my office. Já jsem čekal, že bych mohl postupit v tom případu. No tak nic. Počkat. Vyslechnout briefing, jít za Deviantem. Prozkoumat policejní stanici, OK. Počkat, policejní stanici můžu ještě prozkoumat nebo ne? Ještě můžu, co to tady mám? Přečíst. Detroit Today, smrt stavěného detroitského malíře. O, nevím. Dobře. Jdeme teda asi dovnitř, abychom si poslechli ten briefing. But now, we're getting reports of assaults, and even homicide, like that guy last night. This isn't just CyberLife's problem anymore. It's now a criminal investigation, and we've got to deal with it before the shit hits the fan. I want you to investigate these cases and see if there's any link. Why me? Why do I got to be the one to deal with this shit? I am the least qualified cop in the country to handle this case. I know jack shit about androids, Jeffrey. I can barely change the settings on my own phone. Everybody's overloaded. I think you're perfectly qualified for this type of investigation. Bullshit! The truth is, nobody wants to investigate these fucking androids, and you left me holding the bag. CyberLife sent over this android to help with the investigation. It's a state-of-the-art prototype. It'll act as your partner. No fucking way! I don't need a partner, and certainly not this plastic prick. Hank, you are seriously starting to piss me off. You are a police lieutenant. You are supposed to do what I say and shut your goddamn mouth. You know what my goddamn mouth has to say to you? Okay. Huh? Okay. I'll pretend like I didn't hear that. So I don't have to add any more pages to your disciplinary folder, because it already looks like a fucking novel. This conversation is over. Hank, Jesus Christ, why are you doing this to me? You know how much I hate these fucking things. Why are you doing this to me? Listen, I've had just about enough of your bitching. Either you do your job or you hand in your badge. Now, if you'll excuse me, I've got work to do. On nemá rád androidy, dobře, no. To je zajímavý. Zajímavá věc, Anderson pozitivně. I'm very pleased to have joined the team. I can assure you I'll do my very best. Close the door on your way out. No. Have a nice day, Captain. No, on prostě odkopnul pé, no tak jdi už, sakra. Dobře. Zkontrolovat Henka, jít za Deviantem. Můžu jít za Deviantem? Schválně se jdeme kouknout, jestli můžeme za ním jít. Mě to zajímalo. Aha, můžeme, je tady.
Čau, kámo. Jsou si s ní ale stejně upřímně. It's probable. They have to analyze your biocomponents. They need to understand what happened. I know there's something you didn't tell me. I need to know before they take you away. Soška. The sculpture you made. Tell me more about it. I'm going to die. Neřekne nic, asi co? Tak nic no, teď jsme se nedozvěděli vůbec nic. Nikdo vedle? Open the cell, quick! Hurry! Počkat. On se zabíjí sám? I'll call CyberLife. Clean this mess up. What the fuck? On se sám zabil. Můžeme jít za ním. Asi ne, co? To je všechno, co můžu dělat, jenom nejzírat, jo. A kdo je sakra tady ten? Vůbec nevím. Můžu jít ještě dál? Pozor, co tady je? Jo, to je záchod, aha. Ale, jsem zvědavý, co můžeme dělat na záchodě. Aha, on se jenom chce upravit. Jasný. Na záchodě nemůžu dělat nějak nic. Tak jdem zase ven, no, tak jsem čekal, že tady můžu dělat jako víc věcí, no, škoda. Dobrá. Co se sakra děje, slyším nějaký tam pokřiky. Dej si teda nestalo nic jiného. Dovnitř teda nemůžeme. Půjdeme teda za Henkem, uvidíme co nám řekne Henk. Když to teda nebude asi nic příjemného. Ale uvidíme. S pochopením, pragmaticky, konstruktivně. It's an honor to be working with you, Lieutenant. I'm sure we'll make a great team. Partneři, pozitivně. Pozitivně. In any case, I'd like you to know I'm very happy to be working with you. I'm sure we'll make a great team. Asi nebude. Now that we're partners, it would be great to get to know each other better. Stool? Is there a desk anywhere I could use? No one's using that one. Lidi máme svůj vlastní stůl. Nice. Takže, OK. Možná máme teda ještě analyzovat spisy deviantů. Tak se jdem posadit. Ježíš, ta kamera, to je taký na prd. OK. A jdeme to teda otestovat. Tak. PES, basketbal, hudba. Antidroidovec, takže počkej. You're a Detroit Gears fan, right? Denton Carter scored 53% of his shots from the three-point line yesterday. Did you see the game? That's what I was watching at the bar last night. Oh. Aha. Dobře, zeptáme se na psa. You have a dog, right? How do you know that? The dog hairs on your chair. I like dogs. What's your dog's name? What's it to you? Sumo. Ah, my pulsing body.
a hudba ešte. Do you listen to Knights of the Black Death? I really like that music. It's full of energy. You listen to heavy metal? Well, I don't really listen to music as such, but I'd like to. Oh, další plusový body. Fowler, čas pustit se do práce, ještě antidroidovec, tak okay. A lot of people don't appreciate having androids around. I was wondering, is there any reason in particular you despise me? Yeah. There is one. Aha, tak zase minusový body. Takže jsme na nule, OK. Fowler, čas pustit se do práce, nemůžu se pustit do práce. I'd like to take a look at them. Terminals on your desk. Knock yourself out. OK. Ještě zkusíme ten čas. Do you always arrive at the office at this time? I arrive when I arrive. Stop busting my balls, okay? OK, no tak, tak nic. Hele, jdeme pracovat, uvidíme, co se bude dít. Takže, pohřešuje se. Tady ten cápek. Tenhle cápek. Tahle ta holka. Prohlednu všechny spisy. Aha. Trošku rychlejší, co tady sjíždí. It all started in Detroit and quickly spread across the country. An AX-400 is reported to have murdered a man last night. That could be a good starting point for our investigation. AX-400, je to ta kara? Myslím, že jo. Přijde profesionálně s pochopením, dobře, profesionálně. I know you didn't ask for this investigation, Lieutenant, but I'm sure you're a professional. Why don't you go fuck yourself? No. Odhodlaně, vždycky dělat výhružně, odhodlaně. I've been assigned this mission, Lieutenant. I didn't come here to wait until you feel like working. Listen, asshole. Sakra. If it was up to me, I'd throw the lot of you in a dumpster and set a match to it. So stop pissing me off. But things are gonna get nasty. Lieutenant? I'm sorry to disturb you. I have some information on the AX-400 that killed the guy last night. It's been okay, sighted super. In the Ravendale district. I'm on it. Aspoň máme nějakou informaci, dobrý. No, už nás chtěl zbít, no. Hajzlík jeden. Dobrý, co se bude dít dál? Dobře, čekání na Henka, 75% máme hotovo. A OK, Henk má stopu, Henk má zlost, mohl to dopadnout ještě jinak. Počkat na Henka, mohli jsme ještě udělat nějaký dvě, tři věci. Nevadí. Takže jsme v podstatě udělali skoro všechno a tady počkat, najít Amandu, mohli jsme tam ještě nějaký další dvě věci udělat. Nevadí, udělali jsme skoro všechno a jsem spokojený, jdeme dál. Co zvědavit, co se bude teďko dít, ty kraso. Doufám, že bychom mohli hrát jako za Markuse. Že za Markuse by to mohlo být fakt zajímavý. Ne! Hrajeme za Karu. Dobře. Pokračujeme tam, kde jsme skončili. Ona teda přespala v autě. Ale se teda učil nám vřela. Že nás má ráda, to znamená, jen tak kdybyste rádu nevěděli, jo. Odstříhat vlasy. Si máme, dobře. Jdeme na to. Hlavně furt jako prší, to je pěkně jako na prd, no. Otevřeme dveře, jdeme si ostříhat vlásky, aby nás potom nemohli poznat, že jo. Dobrý. Akorát nevím, kde je tady ten kadeřnický salon. Prověřit okolí, dejte něco momentá. Co to tady máme? Toč to, tak. Nůžky.
Takže já si je budu moct asi to udělat podle svého, ty vlasy. Mám nějaký dlouhý vlasy, krásně. Dobře, jdeme se ostříhat. A rychle, no tak. R1. Dobře, to jsme odšmykli. Oh, dobrý se střih, úplně jinak. Počkat, přístup k možnostem vybrat novou barvu vlasů. Plavá, černá, bílá. Ty kráso, ok. Plavá zkusím. To je barva z toho, z traileru, pokud se nemýlim. Bílá vypadá jak? To je divná, ještě tu černou. No, černá ji vůbec nesluší. Já si vezmu hezky plavou. A jsem spokojený. Dokončit. Máme to hotový. Odstranit. Oh, ještě musím odstranit tady tu věcičku zase, jo. Dobře, dolů. Hej, už zase. Odstranit. L1. A dolů. Jo, je to venku. Dobrý. Indikátor je zničen. Letka odstranila, dobrý. Dobraž, to bychom měli. Co můžeme udělat dál? Ještě bylo něco tady, pokud se nemýlím. Ano, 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 nějaký novinky, nebo co to tady je? Přečíst. Nějaká knížka. Cyber divočina. OK. To bychom pravděpodobně mohli jít. Kanada. Stále zemí bez Androidu, WTF. A stále ty kráso, OK. Zajímavý, že Kanada nemá žádný Androidy vůbec. Ale dobře, jdeme dál, jdeme ven a uvidíme, co se bude dál. Takže mi to docela zajímá, jako co se bude dál. Podívat se. Oblast hlídaná policií. Sakra. Takže já se musím dostat někudy jinudy ven, jo. Tamhle máme žebřík, takže tím žebříkem bychom se mohli dostat tady sem, ne? Co mám tady ještě? Probudit Alici, ok, probudíme Alici. Probuď se, probuď se. Wake up, Alice. So it wasn't a nightmare. Oh. No. No, it wasn't a nightmare. How do you feel? I'm cold. What are we gonna do now? That android we saw yesterday, he gave me an address. He said we could get help there. The train passes just on the other side of the road. The station can't be far. You feel okay to walk a little? Let's go then. No, okay, no. A musíme se odsud nějak dostat, jako to ještě bude zajímavý. Něco bylo tady ale ještě vzadu. You're pretty like that. You really look like a human now. Jsem rád. OK, Tu věc, co tady byla, tak tu už momentálně použít nemůžem. To je velká škoda. Hol, co se dá dělat, no? Tak nic, no. Tak půjdeme tudy. Podívat se. Pojď začínám furt jsou, nebo ne? Ha, už tam není pouda. Nebo jo? Jo, jsou tady. Je, to je on, Hank. Boha. You've got officers sweeping the neighborhood in case anybody saw anything. Okay, well let me know if they turn anything up. What are you gonna do with that?
idea. Tak to prostě jenom stojí. Hele, teda tím pár basy teďko zakonora zase. It took the first bus that came along and stayed at the end of the line. Its decision wasn't planned. It was driven by fear. Androids don't feel fear. Deviants do. They get overwhelmed by their emotions and make irrational decisions. All right, well, that still doesn't tell us where it went. It didn't have a plan, and it had nowhere to go. Maybe it didn't go far. Maybe. Okay. Schválně. Dostat se až na vlakové nádraží. Tak jo, zdrháme. Co se jde úroveň nebezpečí? Proplíží se kolem policistů. Týká se, jak to mám dělat. Aha, R2 se můžeme... Ježišmarja, to si děláte ze mě srandu. Můžu jít? Jejda. Fuck, that's them. Hey, stop! Oni mě našli! Sakra! To se moc nepodařilo! Aha, počkej, teďko musím běžet. To si děláte za legraci, že já fakt teďko běžím za něj. To ne. Tak pojď, Connore. Jdeme teda dohnat, no, co se dá dělat? They're over there. To si děláš srandu. Vážně jdu po nich, jo. Don't shoot, we need it alive. No OK, takže počkej, teďka budeme utíkat za ně, ne? Jak se mám tomu vyhnout? Přejít! Rychle! Zpátky! Přejít! Pojď! Jej! Si děláte srandu ze mě! Pojď! Rychle, pojď! Dobrý. Jedna se mi byla za náma. I can't let them get away. They won't. They'll never make it to the other side. I can't take that chance. Now you will get yourself killed. Do not go after him, Connor. That's an order. OK, vzáce. Nechoď za nima, kámo, nechoď za nima. Nahoru? X-ko, pojď. Pojď, rychle, tam. Ow. Rychle, pojď. Nahoru, jelej. Přeměni to, rychle, pojď. Dobrý. To byly nervy. To byly fakt nervy. Are you okay? Dobrý. No, tak teď jsme měli tady jako poprvé první střetnutí mezi Karou a Connorem. 24% jenom? To si děláš legraci. To fakt jo. Tady mohlo být tolik věcí, co jsme mohli udělat jo. Počkat. Utíkej Karo, utíkej teda trofej. OK, co jsme teda mohli udělat? Prozkoumat parkoviště jsme mohli udělat ještě, tam docela dost věcí teda bylo asi, bohužel. Tady byla nějaká druhá věc úplně totálně. Connor prošetřuje supermarket, policie nemá stopu. Kara a Alice na ulici směrem k lakovému nádraží. WTF? Policie nemá stopu, evidentně kdybych já něco předtím udělal v tom obchodě, tak oni by potom měli stopu, jo. Ty takových věcí, co se tady mohlo udát, ty kráso. WTF? No,
To je vážně zajímavý, ty kráso. Several sources report that CyberLife has provided Detroit police with a prototype detective android. Although police assistant androids have existed for several years now, this would be the first case of an android being authorized to play an active role in criminal investigations. We contacted CyberLife for comment, but no longer. Máme teda Markuse, který už normálně teda jezdí vlakem, jak se mu chce. Což je zajímavý. A evidentně budeme co dělat. WTF? OK. Jdeme asi evidentně najít Jericha. Zkontrolovat symbol. Hrát graffiti. Dej to, to je ono. To je ono, ne? Stopa aktualizována. Nejde to do graffiti. To vypadá evidentně už trošičku jinak. Počkat, jak vypadá. Jo, s nějakým lvem. To nebude tady, to bude někde jinde. To bude někde dole. Android only. Takže tudy ne, musím se vmísit mezi lidi. Tak běž tudy. To je takový nezvyk pro něj, ne? Tamhle, přidáme to graffiti, to je ono, co máme najít. Lidi, tak mi řekni, kde. Tady byla ženská před chviličkou a teď tady není? Tam byl NPCčko, WTF? To zmizelo úplně, co se děje? OK, takže máme tady druhý graffiti. L2-kou? No já ale... Tady je. Dobré. To je ten symbol. Další symbol je tady. Stopa aktualizována. Teď musíme jít tohleto. Někde na budově to je. To ještě bude zajímavý, protože já teďko nevím, kam mám vůbec. Koukáme to, já už to vidím. Přes červenou jdu. Vůbec mi to nevadí. Taky jdu zase přes červenou, nazdar. Tady máme tu stopu, vidíte to? Tady jeden. A tady je druhý. Teďko za nějakého robota musím najít. Není to na druhý straně, já jsem si myslel, jestli to bude na druhý straně někde. Hele, já si myslím, že to bude nějaká takhle nějaká, jak to říct? Cesta? Ha! Robutek. Jeden symbol. Tamhle druhý. A třetí můžu najít kde? Kde ho můžu najít? Halo? Já vůbec nevidím lidi, já jsem asi slepej. Tamhle, už ho vidím. Akorát já ho musím najít jakoby jinak. Tamhle je teprve, tak. Ale no, nemůžu. Musím podlézt, abych to mohl najít. Ale jedna. A musím to podržet, boha. Dobře, takže poslední je tady pod tím. A teď to můžeme konečně analyzovat. Tady. Stopa aktualizována.
co se mi teď ukáže. Ještě jedna věc. Jenže, a to je tamhle. Fakt přijde jako kdyby to byla nějaká cestička pět z drobečků. Další symbol, teda nevím, kdo mám hledat, například tamhle. Jo, tady mám další symbol. Ještě jeden. Nejspůsob, jak se dostat na střechu. Aha, no skvělý, no tak to jsem si vybral super věc. No nevadí, jak se mám dostat na střechu, ale... To ještě bude zajímavý. Támhle vrtně něco je, počkat. Ale jedna. Dolů. No, k tomu tohoto přihodíme, můžeme přes to možná přelézt, uvidíme jak to dopadne. Vyšplej nahoru. No tak to bylo easy, on je celkem odolnej. Tady přesto najdeme třetí symbol, nice! Další je tohleto. Jak to mám ale přeskočit, to nevím. A je. To nedopadne moc dobře. Co by se stalo? To by bylo příliš vratké, dobře, takže tohle to nemůžu já udělat. Když se koukneme tady nahoru, to taky ne. A, další možnost je tudy. Když pojedeme přes horešek, to by mohlo fungovat. Takže jo, to se nám odemklo a můžeme to udělat, dobré. Nice. To je dobrý, jak víte, že on má, může jakhle si spočítat, co může a nemůže udělat, to je hodně dobré. No. My musíme se skočit dolů. A tam máme další stopu. To je konkrétně tady, protože tady máme další symbol. Tady je další. Ještě jeden. Je tady? Je tady. No jo. Stopa aktualizována. Kam dál? Někam dovnitř. Lidi, to je hrozný. Předpřipravit. Takže jo, kudy já tam můžu jít? Můžu jít tady tudy? Jo, ale tudy spadneme. Takže tudy ne. Kudy můžeme jít dál? Tady. To by šlo, ne? Jo, tady tudy dál. Jo, tady spadnu. Takže tudy taky nemůžeme jít, ale můžeme jít možná... Tudy. Jo, to by mohlo fungovat. To je ta správná cesta, pak už jsem tady tudy nahoru. To je příliš vysoko, tak tudy taky ne. Tak, kudy dál, tudy? Ne, přesně tudy nechci. Tudy. Spočítat. A za chvilku to provedeme. Dobrý, vedemklo se nám to, jdem to provést. Pak hustý, jak on se takhle může spočítat všechno a udělat to pak. Kdybych se takhle mohl spočítat nějaký věci dopředu, jak bych mohl udělat, nebo jestli to půjde nebo nepůjde, tak by to bylo vážně super, jo, jako... Bohužel nemůžu, no, nejsem Android. Tak jo. Jsme tady. Tamhle, jak už můžete vidět, ten znak. Tak, aktualizováno to máme. Musím jít někam jinam zase. Tady tudy. Odstranit. Pojď.
Tak, dostal jsi se tam ještě rychle, šup, dobrý, jsme tam. Jsme úplně někde na střeše totálně. Jericho už tam bylo napsáno. To je nějaká loď stará. Aha, ok. Můžeme něco tady, dostat se na loď. Dobře, jdeme se dostat na loď. Wow, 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 wow. Dobře, to se ale docela dost, popravdě, abych se přiznal. Takže to se nám moc nepodařilo. Jak se vám v tom případě dostat na loď? No, evidentně asi tudy. Pojď. Hop, nahoru. Tak, pojď nahoru ještě, vejš. Fakt, ale ta loď vypadá fakt dost zřezle, to nevypadá moc dobře. Tak, nahoru, musím držet, aha, okej. Okay. Pomoc spadne pode mě i tohleto, ne ještě. Se ho nelíbí, boha. Tak jdem. Popoběhni, kámo. Dělej. Makej, dělej. Dobrý, jsme tam. Skočíme. Nech se nebojí vůbec, ne? OK, jsme ve vodě. Můžeme se chytit, halo? Good, good, good. Pojď nahoru. Teď co nás tady čeká, sakra. Otevři to. Jo, otoč to. Rozkoumej. Svítil na nice. Makej, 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 zaklepej s tím. Good. Že tady nás něco vybavne? Možná ne, nevím. Ha, tady můžeme kam jít. Co je to tady? Otevři to schválně. Nemůžu. Co máme tady? Slyšíte to? Teď to skrýpí lidi. Android na útěku? No to jsme my, ty kara. Jsme zjistili, že já jsem na útěku v podstatě. Žádný jiný věci tam dělat nemůžu. Dobrý, co dál? Jdeme dál prozkoumávat. Oh! Tak to byl pěkný humáč. Co se jako pěkně lekno? To jako se mi fakt nelíbí. Co tady? Otevři to. Otoč. Halo. Kut. A mě by mě fakt zajímalo, co tady sakra má být něco s tím Jerichem. A je. Pezrzlá loď, tyjo.
Měl bys si pospíšit, kamaráde. To nejdobrý. A Weiss. Doufám, že není poškozený. Zrovna jsem se dal do kupy. OK, seber to. Ne, dobrý. Je v cajku. Welcome to Jericho. No, tak to je zajímavý. 82% splněno, jenom 82? Obyvatelé Jericha nalezení. Dobře, co jsme neudělali? Mohli jsme udělat ještě tady něco, poskoumat opuštěnou kancelář. Překonat díru, dostat se na střechu, tady jsme mohli něco udělat, nějaký blbosti, odejít ze stanice. No, dobře, tak tady jsme neudělali jen pár věcí, ale to je v pohodě. Co je tady to? A Connor zase. Je vřelej, to je super aspoň. Usmířit se s profesorem, jo, profesorem, poručíkem, Andersonem. Nicméně lidi, usmířovat se budeme až příště, protože teď máme docela dlouhý díl ten, takže už to nechci prodlužovat. Doufám, že se vám videjko líbilo, pokud ho dejte like a my se uvidíme někdy příště u dalšího dílu. Dobře všechno, uvidíme se někdy příště, tak jo, čus!